Dnes bereme zámky jako znaky historické doby, výletní cíle anebo místo, kde bydlí pohádkoví princové a princezny. Ale kdo dnes doopravdu na zámcích bydlí a co to pro ně obnáší? Česká země je bohatá na hrady a zámky, ale jejich stav často vyžaduje rekonstrukci. Právě chuť vrátit zámku jeho původní vzhled nezřídka motivuje zájemce k jeho nákupu. Opravdu to není tak, že byste chtěla utratit peníze nebo investovat peníze výnosovou metodou, ale je to tak, že vidíte zámek, vidíte ruinu a máte ten pocit vlastenecký, že chcete zachránit. Říká bývalý německý hokejista Miro Slezák. Ten si v roce 1991 pořídil barokní zámek Berštejn, který byl těsně před demolicí. Po letech tvrdé práce se mu povedlo zámek zachránit. Bydlí tam dnes s rodinou a provozuje zámecký hotel. Veškerou práci a služby se rodina Slezák snaží zajišťovat sama. To, co vyděláváme, se vlastně investuje zase zpátky. Ne všichni současní majitelé si zámek koupili, někteří ho zdědili. Rodina Hildbrandt v 90. letech získala zpátky zámek Blatná, který jejich předci vlastnili od 18. století. Současný majitel Stefanos Germanis Hildbrandt původem z Řecka opustil kariéru ve financích v Londýně a naučil se česky, aby mohl zámek řídit. Ale jinak já jsem to bral jako aventura. Zámek Blatná byl založen ve 12. století a dnes patří k nejdochovanějším v Česku. Přitahuje návštěvníky architekturou, kulturním programem a parkem se zvířaty. Zámecký život však vyžaduje konstantní úsilí o jeho údržbu. Jako když jsme zeptali, co je ten nejkomplikovanější problém a říkám je kanalizace, rodiči vždycky komentovali, že vlastně zámek je jako černá díra pro peníze. Jakékoliv úpravy musí být odsouhlaseny Národním památkovým ústavem, který usiluje o zachování památky pro nasledující generace. Z památkářů má hodně lidí strach, přesto jsou většinou ochotní majitelům zámku pomoci. Nemůžeme jakoby jen tak něco jakoby pozměnit, nebo a teda ani nechceme, jo? Protože v našem zájmu to obnovit tak, aby to bylo co nejvěrnější té podobě barokní, která tam byla na začátku. Oprava zámku může být velmi náročná a dlouhotrvající. Někteří majitelé se rozhodnou zažádat o dotaci EU nebo prostředky z krajského fondu. Musí však počítat se složitou administrativou. Administrativní čas je podobně složitá a komplikovaný jako jsou dotace na cokoliv jiný. Ty termíny a udržitelnost a tak dále, všechno je to taky jako komplikovaný. Že skutečně jsme jako příliš malý hráč na to, abychom se pouštěli do téhle hry o ty dotace. Poptávka po českých zámcích roste především mezi Čechy a emigranty vracejícími se z ciziny. Zájemci ale musí počítat s tím, že výběr zámku, jeho příprava k prodeji, včetně odhadu ceny, prodej a nasledující rekonstrukce, mohou trvat roky a značně se liší od nákupu klasické nemovitosti. Vždycky říkáme, že zámek se nedá nabízet jak na S-realitách, jak byt 1+1 ve městě. Musíte k tomu udělat nějakou studii, musíte to umět nabídnout těm lidem, ukázat jim, co by tam šlo udělat, ten záměr. Vlastnit zámek je stále pro hodně lidí otázkou prestiže a znakem šlechty. Majitele však mluví o společenské zodpovědnosti. Prostě sednout tady a říct něco o šlechty a nic víc je trochu zbytečné. Máme tu povinnost nejenom udělat něco dobrýho s zámkem, ale musíme jít dál. Primárním účelem pro pořízení zámku dnes není podnikání, ale nekomerční využití. Nejde o investici do budoucna, ale o změnu života a srdcovou záležitost. To není development, že je to investice, která v tom objektu zůstane. Každý den já to beru jako projekt, který mi dá zajímavý zážitek. My jsme zamilovaní do té památky, do toho místa, do toho okolí, to jako zcela upřímně, je to tu krásný a pořád nás to bere. Pro Aplaus TV, Elena Rubcová.